Co tady? Legendary, ano, brawler. Jak se padne brawler, tak to je kámo plot twist jako kráva. Prosím, prosím. Ano, ano, ano. Dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka a dneska tady máme pokračování 100 dní neboli dneska konkrétně 300 dní v Brawl Stars. Pokud jste neviděli nějaký z předchozích dílů, konkrétně díl, kde jsme přežívali 100 a 200 dní, máte teďka v kartě a určitě se na ně koukněte. Nevím, jestli se mi chce dělat úplně moc dlouhé intro, jakože nechce. Takže vám možná tak můžu ve zkratce říct, jak tato challenge funguje, pokud to náhodou nevíte. Než si řekneme pravidla, tak jsem slyšel, že právě ty nemáš odběr a mě by zajímalo, jak je to možné. Dej odběr, kámo. Doslova videí jako tohle na tomto kanále bude vycházet ještě docela dost. Ty o ně určitě přijít nechceš. A když tě zaujmulo tohle, tak tě zaujmou i ty další. Dejte odběr, strašně moc vás neodebírá. No a teďka můžeme jít teda na to vysvětlení pravidel. Jde konkrétně o to, že když chcípneme s nějakým brawlerem, tak už s tím nesmíme zapnout hru. Musíme prostě jenom vyhrávat a jedna hra je jeden den. V posledním díle se nám podařilo vlastně chcípnout úplně se všema, s kterými jsme odehráli hru, když to takhle řeknu. Takže nám zbývá Emska, Surge, Tick, Griff a Miko. Je to tady krásně takhle vyznačené. Ještě tam máme Star Drop, OK. Rare to bude asi OK. 25 powerů. Nemá nic za mapu, Dumbdrift, OK. Ve Star Roadě potom máme B, anebo to můžu přepnout na tady toho Dementa, ale s ním jsem ještě nehrál a nevím, jak funguje, tak by to byl možná trošku risk. Uvidíme, ještě máme čas, možná se k té B ani nedostane. V shopu máme tady tyhle věci, které já ještě otvírat nebudu, ale anebo jo. Takže to je pro mě trošku těžké, ještě si to budu muset rozmyslet. Teďka to nebudu řešit. Protože já o tom samozřejmě budu dělat zase video zvlášť o tady těchto giftech na všech účtech. Nějak to promyslím, možná to dáme někdy v průběhu videa. Máme tady free kredity, tak ty vezmem. Možná bych začal s tou Emskou třeba, protože věřím, že Emska by mohla být v pohodě. Asi bych jí upgradenul, ale nevím, jak moc Power 5 je v pohodě podle mě. A asi bych se možná radši koupil gadget. Ne, počkej, vlastně nemůžu, to můžu až od Power 7, že jo. Tak necháme zatím Power 5 a jdeme teda na první hry v 300 dní v Brawl Stars. Jdeme na to den 301. 201, pardon. Fakt doufám, že jako nechcípneme hnedka někdy ze začátku. Každopádně vezmeme tady zase nějaké Powery, už budeme mít 4, to tak vypadá. Což je samozřejmě moc fajn. Oni ti boti jsou vlastně teďka trošku silnější, takže to může být trošku problém, ale vypadá to, že tuhle hru bychom snad měli zvládnout. Máme 6 powerů a jsme poslední 3. Když tak omlouvám se vám trošku rýmu, jo. Tak jestli je nějaký jako trošku retardovaný hlas, je mi to moc líto. Každopádně Karl zdechl. A to znamená první win v tomto videu. Mně došlo, že jsem se ani nepřepl na data, tak snad kvůli toho nechcípnu. Teďka to nebylo úplně nejhorší, takže to asi ani zatím dělat nebudu. A my máme i XP doublery, což by se mohlo hodit. Asi můžem pokračovat. Upřímně nevěřím, že těch 300 dní dáme, ale chtěl bych se samozřejmě dostat co nejdál. Ale co je zase pravda, že jsem nevěřil, že dáme ani 200 a dali jsme to. A upřímně si nepamatuju, kolik nám zbývalo brawlerů. A myslím si, že jako to nebude moc odlišný počet oproti 5. Ty vole, teďka jsem měl trošku infarkty. Možná se po této hře přepnu na data. Možná bych na tomto účtě jako měl radši hrát na datech, protože to jsou trošku risky tady to. Ani nevím, že mám body takovýhle skin. To má jako prostě fotbalový balon na hlavě, jo, bych chceš říct. Teďka ulta, ona mi nezdrhne, zdechne, což jsem rád, protože ta pro mě byla docela problém. Penny by mě fakt zabít neměla. To mi jako neříká ani ze srandy, že by mě měla zabít Penny. Zdechla, skvěle. Frank, ten mě trošku vyděsil, ale naštěstí teďka nejde po mně. Zabí si toho, no, ty vole, on má ulty teď. Jo, ty vole. Tak teďka jsem jako chytnul infarkt. Fakt jsem dostal infarkt, ale máme 9 powerů top 3 a měl by to být win. Proti nám je Rico. A chcípl prostě úplně sám. Děkujeme moc, Rico, potěšilo to. Vlastně tady budeme dostávat i do win streaku trofy, to se může hodit. Já teďka půjdu do menu, otevřem si Star Drop, který je zase rare, 10 kreditů, OK, ale to se hodí, víš co? Není toho moc, ale hodí se to. A já se přepnu, jo, počkej, vlastně máme double, takže tady máme ještě jednou rare a bude to 50 coinů. Já se teďka přepnu na ty data, 352 XP doublerů, OK, dobře, jsem na datech a tady to asi samozřejmě asi můžeme vybírat, protože nešetřím asi žádný opening, anebo teoreticky můžu to nechat na moment, kdyby jsme přišli o všechny brawlery, protože prostě proč ne? Asi to tak actually udělám. Strašně divný, jak teďka boti můžou mít skene. Já se na to nemůžu zvyknout. Vždycky mám takový pocit, že je to prostě reálný hráč, ale není, že jo. Upřímně, já jsem fakt myslel, že nemám šanci 300 dní dát, ale upřímně nám fakt zbývá 5 brawlerů a to je dost. Já jsem myslel, že jsem na tom hůř. Jakože jestli ještě někdy budeme přežívat 400 dní, tak to bude insane, jo. A jako těšil bych se na to, protože byl bych na sebe poměrně pyšný vzhledem k tomu, že v prvním pokusu jsme přežili kolik. Já už si to ani nepamatuju doslova, ale vím, že to bylo tragický. Já nevím, jestli máme quest na play again.
jen teďka, zapomněl jsem na to, jestli se nám tam něco přičítalo u toho prvního play again, co jsem dával. Tak dáme teďka, pokud nemáme, tak asi půjdu do menu a přešle nám to další XPčka do pasu, nevím, co tam teďka máme, ale určitě se nám to může hodit. Upřímně nemůžu si pomoct, já s toho mám strašně dobrý pocit z těch 5 brawlerů. Ještě 96 dní přežít. Nesmím hlavně chcím do nějak debilně, víš co? To je poměrně základ, protože vím, že třeba s Penny jsem to úplně posral a myslím, že chcípl na druhým ranku. Na té Penny jsem tu zapomněl a vím, že tam ještě dvě jsou, takže tady jako moc se pohybovat radši nebudu. Já dám tady klidně ulti jenom pro jistotu. Proti nám je 8-bit, který má 6 powerů, ale věřím, že by ho jako měl zabít. Je mrtvej, let's go. A co, máme ten quest na play again nebo ne? Nemáme, ok, tak můžeme jít do menu. Vlastně tady máme další star drop, super rare epic dokonce, co pak tady bude, tak zrovna jako spray je mi úplně ukraden. Dobrý, 25 trofe, pak tam máme, ok, teďka další 3 týry, ok, ale pak tam máme, co jsem chtěl, 925 kreditů, ok, tak to je hustý, já vím, že tady původně bylo 500 chroma kreditů a že jsem věděl, že si vyberu nějakou chromatiku, ale kam 950 kreditů, teda 925 je snad ještě lepší. My pak navíc máme super rareku jako další, nevím ještě koho vezmu, Asirika, 8-bita určitě ne, možná Karla, ale jo, Asirika, kamo, já to actually dám, já dám B kvůli 925 a pak dám ještě super rareku, protože už teď mám 404 a to nám chybí dosa 26. Hej kámo, já si fakt nevybavu, kolik přesně jsme měli brawlerů minule, ale já si myslím, že to fakt můžeme dát. A ani nemluvím o tom, že tady dosa ještě máme mythic a legendary star drop, kde klidně brawler padnout může. Tak to jo, ty vole. Každopádně, co máme ještě tady? 1000 coinů. Ty star dropy zatím vymírat asi nebudu. Vezmeme tady určitě první power, protože proč bychom ho tady, že ho nechávali. Powery jsou docela důležité. Máme tady Penny, která hnedka zdechne. Nice. Vezmeme tady další power. Tamhle je Daryl, kterému se snad jako nenabije ulti, na což se právě přesně stalo. Použij to na to Dynamika ideálně. Ano, to se přesně stalo. Dynamike zdechnul. Zdechne i ten Daryl, protože on tam je někdo v tom křoví. Jo, teďka zdechne. Ok, já jsem ho netrafil trošku. Nevadí. Ne, nech mě být, bro. Nech mě. Počkej. Já dám ulti a zabiju jí. Nice. A Fang ve finále snad jako nás nezabije. Tohle by mělo být v chillu. Yes. Asi jsme splnili nějaký questy, myslím, teďka dokonce. Ty win streaky jsou skvělý, to se hodí. Obzvlášť někam jako prostě 100 dní. 1500 tokenů jenom za to a pak tam máme ještě dalších 176. 14 pohárků, 1676 tokenů. Ok, máme tady pavry. 1000 pavrů se hodně hodí. Keme a kredity. Já si pak když tak vlastně můžu i koupit brawlera. Vezmeme tady tyto dva pavry. Už máme 4 a tahle hra je zase skvěle rozjeta. Máme 10 pavrů a ať už je to kdokoliv, nemá šanci, kámo. Je to ještě bot. On se ještě zabije o zónu pro jistotu. Děkujeme, pomohl. Tady máme 8-bita, po kterém asi půjdem, protože máme splash a to nám prostě může strašně moc pomoct, že jo, když my tady ničíme pavry teďka. Počkej, pojď sem, tak. To jsem prostě jako fakt chtěl, ať zdechne. Nechtěl jsem ho tady jen tak nechat. Zkusí. Ok. No tak teďka dobrý. Měl jsem z toho trošku strach. A tady tam teďka oh shit, v klidu. Jo, dobrý, zdechne. Zdechne. Tady Riko, kterého zabijem, nice. Teď je na řadě tady ten Mr. P a už tam zbývá jenom Bull. Pojď sem, brouku. Ty vole, ulte, no. Tak Bart prostě odjede pryč, ach jo. Akorát to zdržuješ, stejně to nevyhráš, bro. Cípni, lásko. Pápa. Jedu teďka do menu, protože se potřebuji ujistit. Jo, až jsme splnili questy ke všemu. Ok. A my máme ty kredity, které možná teďka ještě vybírat nebudu. Viděl bych to tak, že to dám do dne 210, pak si dám zase pauzu, ale určitě to ještě dneska zapnu. Ten 208 a když bychom tuhle hru nějak speciálně neposrali, tak budeme mít další dva star dropy. Já si možná zajdu pro tady tyhle dva pavry a tam ty nechám tomu Primovi možná. Když ten Primo jde očividně po mně, tak ty vole, tak jdi třeba do prdele. Já jsem ti tam dosa nechal 3 pavry a Borec se rozhodl, že jde zabít mě, což se mu navíc ani nepovede. Jakože to bylo skvělé rozhodnutí, El Primo. Děkujeme za tvoje mozkové buňky a za to, že umíš takhle kvalitně používat. Teďka už tady ty dva pavry vezmem, teď už mě nezastaví vůbec nikdo a já možná nakonec vezmu i ty 3 pavry tady. Pokud už tam někdo neníčí ten třetí, ale myslím si, že to bych něco slyšel, neníčí. Nakonec ty pavry vezmu všechny společně i s tím Primem, takže bomba. Ok, 6 pavrů a tahle hra zase vypadá naprosto skvěle. Tady Poko s Bustrem, kteří oba samozřejmě zdechnou a jsme zase v showdownu, což bychom fakt posrat neměli. Ok, furt je to B. Dobrý, vyhráli jsme to. Neměla nejmíň pavrů a furt je to B, která může dát fakt hrozně veliký damage, ale zvládli jsme to. Tady máme Hog Rider Karla, jsem viděl. Ok, tady Barley. Vím, že Barleyové občas dělali problém. No to dělali. Já jsem jako chtěl říct, že ho zabiju teďka hnedka ze startu, ať nedělá problém potom, ale on mě opravdu nakonec málem zabil. Ona otázka, jestli už to nejsou reální hráči, ale neměli by být, myslím ještě. No, ty vole, trošku se začínám bát. Ale Pogromově jako klidně půjdu. Ty vole, jako jsem rád, že jsem ho zabil. Já tady radši vezmu tady tento power. Já potřebuju hápka, potřebuju lepší damage, potřebuju všechno. Pak dám ještě ten den 210, pak si tu M-sku asi upgradenu a koupím ten gadget, anebo vlastně nevidím důvod, proč bych to nemohl udělat už teď. To, že si teď budu dávat pauzu, neznamená, že bych tohle neměl udělat. Protože jako coinu máme dost a nikdy nevíš, co se může stát. Ten gadget se fakt může hodit. Ok, top 2 jsme, proti nám je Pearl, myslím to je. Chcípl, nice. Nebudu už radši na nic čekat. Jo, ještě tam máme ty star dropy vlastně.
první je rare, takže tady nic nebude. 50 coinů, OK, proč ne? A 25 powerů. Teďka se nám přište dalších 30 pohárků, to je krásné. 80 tokenů a máme další tier. Nemáme, aha, OK, tak jsem debil. Upgradeneme tu M-sku na power 7 a koupíme si tady tento gadget. Tady tento. Teďka se cítím o dost víc safe. Tady bow. Já se zalezu za ten OK, myslím, že po mně půjde. On skoro zdechl už, jakoby. Nech tam ten power klidně. Já se ho rád vezmu. Stejně tak, jako si vezmu ten power, který vypadl z tebe. Vzal bych si i power od té Rose, což se snad jako povede. Akorát utíká a myslí si, že jí to nějak pomůže. Vezmeme tu další power, máme 6, proti nám je myslím 8-bit a Buster. 8-bit má 7 a má 11 000 HP, což je jako strašně moc. A já ho ale zabiju na to, na ultenu. Nice. Schválně jsem nechtěl vylízat, doufal jsem, že to zvládne ta ulte, což se povedlo. Ne, počkej, to není Buster, to je skin na Mandy jenom. Dobrý, hele, prvních 10 dní jsme přežili úplně v chillu, což beru velmi pozitivně a je to naprosto parádní. Takže já se s váma zatím loučím a pravděpodobně přijdu zase večer. Ok guys, jak jsem mluvil o tom, že to ještě určitě dneska zapnu, tak jsem se na to vysral. Máme tady další den, ale to je vlastně v tomto videu úplně jedno. Já můžu doslova hrát třeba jednu hru denně a nemá to žádnou váhu na to, že bych něco nestíhal nebo tak, nevím, proč to tolik hrotím. Každopádně dneska, co jsem udělal, natočil jsem to video o Star Dropech v shopu a já vám teda asi teďka pustím, co padlo. Mythic Star Drop gadget na Franka, ale to je asi k hovnu, když s Frankem nemůžeme hrát. A nového brawlera, legendu tady mrskni, pojď. Ano, ano, Brock, ne, to je skin a já nemůžu hrát s Brokem. Ok, tak padly fakt jako sračky. Jo, padly jenom skiny a doslova na brawler, s kterýma nemůžu hrát. Takže je mi to úplně k hovnu a ty Star Dropy neudělali vůbec nic. My teď máme další týr, ještě tady máme 275 pavrů, to se hodí. Ještě co jsem chtěl říct, je, že já asi nepůjdu teďka s Emskou, protože Emska je fakt fajn brawler a klidně bych se ho nechal na někdy později a mohl by to být takový Daryl, kterýho jsme měli prostě v minulém díle. A věřím, že jsem se s ním mohl dostat třeba tak daleko jako s Primem, klidně. A ještě mi to připomnělo jednu takovou věc. Win streak a tyto challenge nejsou úplně jakoby výhoda, protože ono je sice super, že budeme mít více trofy, budeme rychleji růst v trophy roadu a podobně, ale ono pochopitelně se nám bude zvyšovat rank, tím pádem budou lepší oponenti a to není úplně nejlepší. Takže teoreticky normálně by mi Emsku na rank 10 měl trvat 14 dní, ale takhle 11 vlastně no. Což dobré, není to možná takový rozdíl, ale furt to není úplně nejvíc komfort, jo, nevím s kým půjdu. Možná bych šel s Brawlerem, s kterým vím, že uhraju úplný hovno a to je samozřejmě Miko. Pokud sledujete moje videa, víte, že to Brawlera nesnáším, vůbec nevím, jak s ním hrát. Kolik máme pavru a coinu? Coinu máme dost, pavru máme taky poměrně dost, já nevím, jak moc ho chce upgradenout. Mám ten gadget, jo, na MSC, OK. Surge už teďka máme na power 4, to je fajn. Pak budeme mít asi tu B. Nevím, jestli to můžeme switchnout s Bowem, OK, tak to asi nechce. I když to normálně začínám uvažovat, jestli ten Bow náhodou by nebyl lepší. I z toho důvodu, že mě to teď tak napadlo, tak já asi nebudu ještě brát tady ty kredity. Ať to nemám, jestli to budu muset ještě někdy nějak promyslet. Dobře, jaký budeš dávat damage třeba na pavru 5? 1500. To není úplně bad. Já vyupgradím všechny ty brawlery aspoň trošku. Ať vidím prostě, kolik mi toho zbyde. Všechny dám na power 5, OK. OK, Griffa jsem dal omylem na power 6, ale to nevadí. Zbylo nám ještě docela dost. Takže já toho Mika můžu dát ještě aspoň na power 6. Nechám to takhle zatím. Tady máme 5 kreditů. Hej, já actually se můžu koupit, to ale dostanu ty kredity a to víš, co nechce. To jako není moc dobrý. Počkej, já bych mohl možná už zapnout hru, ať to moc nezdržu. Ono se to vyplatí, ale to bych dostal automaticky tu B a musel bych hnedka vědět, jestli teda vezmu tu B nebo si vzít toho Bowa. Každopádně teďka začíná menší drama. Protože já vám přísám, že s Mikem nepřežiju víc jak 3 hry. A jestli ho beru to jako úspěch, jako bez prdele. Takhle špatně si myslím, že na tom s tím Mikem budu. A doslova to očekávám. Jako jestli přežiju 3 hry, jsem spokojený. Jo, já jsem se nepřep na data. No tak to je dobrý. To je dobrý, hej. Takže tuhle hru na prvním ranku sice, ale já to budu muset přežít ještě kvůli Wi-Fi-ně, protože to prostě není moc dobrý. Chcípni. No, nechcípl teď asi kvůli Wi-Fi-ně, abych tam možná doskočil. Tady. A už zdechni. Už zdechni. Zdechl. Top 3 jsme, ale to nám prostě nestačí ve 100 dní. Zas první hru jako chcíplou nechce, no ale tady je primáta, jsem jako v prdele. Já potřebuji zabít toho posledního týpka, prosím, a to není nikdo na blízku. Kde je ten sápek? Tady, Griff to je. Oni se můžou teoreticky vyfajtit a si uberou ty hápka nějak vzájemně. A já tam pak prostě doskočím takhle. A po kom půjdu? No, půjdu potom Primovi. OK, tak to jsem neudělal, protože se mi to prostě laglo. Asi bych to nestihl. Mám 4 pavry a on už se dohýloval. To je v prdeli, ty vole. To je fakt jako GG. Teďka tady skočím, ještě nemám ultenu. Skočím po něm po druhé, teď můžu dát ulte. A teď už ho musím zabít, hlavně ho trefit. Tak, tak, ale já ho nezabiju prostě. Já potřebuju. Tak, teď, ne, prostě. Bum, jo. Dobrý, jsem na datech, ty vole. Já jsem se fakt bál o to, ať to jakože zvládnu. Co máme v pásu? Já tady máme ty star dropy vlastně a 100 kreditů asi nebudu vybírat radši, no ještě. Ale my se možná jako doslova stihneme dostat i k tomu dalšímu epiku. Já si začínám myslet, že ten Bow bude lepší, upřímně. Asi jo, ale tak stejně,
ještě máme dost času, i když vlastně tady je ta oferka, takže kdyby chtěl tu oferku, tak jim musím už teď. Ok, zabil bych toho Barleyho třeba ze začátku. Ok, možná chcípne i jiným způsobem. Kam s tím Mikem, to je strašný. Já fakt nechápu, jak s ním někdo může jako hrát normálně, prostě tak, že mu to trošku jde. Já jsem vzal dokonce i ten power, to jsem přímě nečekal. Prosím. Ne. Okay, to jsem se trošku lek. Je proti nám Rico ještě, kromě tady tý Macy. No ty vole, prosím pod za mnou. Ne, ty vole, no musíte vy dva, dobrý, já teďka skočím na to Rika, on je mrtvej, protože mě pak stačí auto emit probably, protože tohle dá docela damage, yes, a teď je down, yes. Teoreticky bych mohl zkusit dát všechny třeba na rank 10 a pak zase hrát od těch nejhorších, to by actually mohlo být dobrý. Nevím, jestli tam třeba s tím Mikem dostanu, ale určitě to chci zkusit. Je tady Rosa, ona má docela málo hápek, takže já jí zabiju, jsem se jako, že dá ulte a nezabiju jí, ale to bych měl asi s tou její ulte. Máme 4 pavre, což na této mapě, kde pavre skoro nejsou, se dost hodí a proti nám je poslední cápek, který je Brock doslova s jedním pavrem, takže ten je mrtvej a já jsem splnil svůj cíl, vyhrál jsem 3 hry s Mikem, takže teď už to může být jenom lepší. Já bych šel asi po tom Brockovi upřímně, ten Brock prostě, ok, já tady, no možná tady budu, ale odskočím takhle pryč, vezmu ten power dobrý a vezmu i život tomuto Rickovi, ty vole, tak to jsem myslel, že zdechnu, ty vole, chvála bohu za to, jak se to nakonec vyvinulo, tady bou, ale toho já nevím, jestli úplně jako dám, já budu muset skákat nějak takhle random a úplně random mu ubírat hápka, takhle, teďka nemám náboj, takže já musím dát ulte a on když se moc nedohýle, mě se nabíjí myslím náboje, já by ho mám netrefil a bylo by to v prdeli, ale dobrý, je mrtvej, top 2 jsme a mám zase 4 pavry, což je na této mapě extrémně dobrý, ale nevím, kde je ten poslední cápek, on chcípne o zónu, ne kámo, on tady nikde není, to je Rosa, ok, a já ji netrefím ani, já ji prostě netrefím, ok, tak já jdu prostě takhle nahoru, ona se ani jako nepokusila třeba něco udělat, to beru dost pozitivně, děkuji moc, tak a teďka je mrtvá, že jo, teď je prostě mrtvá, yes, Brock má málo hápek, tak já zase půjdu po Brockovi, yes, a zdechna, yes, tady byl někdo, kdo měl mega málo hápek, a to je Chuck, myslím, což je normální brawler, co má fakt jako hodně hápek, tak jsem rád, že jsem ho, oh shit. Já jsem se chtěl nabít ulte, já jsem myslel, že bych jinak neutak. Dobře, tak Miko je v prdeli, to se asi dalo čekat, actually. Miko pro dnešní video končí, z čehož mám upřímně vlastně radost. Já s ním stejně moc hrát nechci. Ne, tak samozřejmě by bylo lepší, kdyby jako přežil díl, ale jsem rád, že to byl zrovna Miko a že to nebyl třeba jiný brawler. Hej, víte co? Já nad tím nebudu přemýšlet a prostě koupím ty kredity, prostě to udělám bez přemýšlení. Dám toho Boua, nebo ne, já kámo furt nevím. Bí nebo Bou, to je jedno, jenom řekni Bí nebo Bou. Děkuji, dobře. Doufám, že to šlo slyšet, zeptal jsem se Segry, řekla B, takže beru B, protože já fakt jako nevím koho. Tak, teďka super Rka, ježiši do prdele, jsem říkal, že tady taky nevím, ale tady vezmu Rika, ok, tady to mám trošku asi jasnější. Tím pádem já teďka můžu vzít ty kredity, unlocknu i jeho, takže to mám už teďka další 2 brawlery, takže vlastně to, že se přišel o toho Mika vůbec nevadí. A teďka Epiku, což teďka budu vybírat do toho Boua, že jo. Stewa ani Pemku asi upřímně nechce, uvidíme, jestli to třeba rozmyslím a můžu vzít i ty kredity, co mám tady vlastně teďka. No, tak to jsem si teda pomohl hodně, řekl bych. Zase oba dva ty brawlery upgradenu na power 5 a jsou na tom stejně jako ostatní. A s kým já půjdu teď? Já nevím, jestli mi chce úplně třeba s Tikem, protože nevím, jestli je tohle úplně mapa na TikTok, ano. Takže nevím, s kým teď půjdu, ale pravděpodobně asi půjdu s B. Můžeme prostě zkusit dát fakt všechny na ten rank 10 a uvidíme. Tady máme Stewa s Barleym, zabijeme je oba, lépe řečeno, jsem to udělal tak, aby zdechli oba, ale zabili jsme jen jednoho. Hej, tohle actually vypadá, že bude rychlá hra jako prasa. Ta B dává velký damage, to je fakt jako dobrý, ale ten Bou si myslím, že by byl taky mega dobrý. Ale s tou bývy to mohlo být actually free. Uvažuju, že bych prostě zase teď, kamo ti Barleyové jsou ale strašní. Kolikrát už je zabil Barley doslova. Teďka mi zbylo 100 hápek a kdybych ji neupgradenul, tak jsem to teďka nedal. Nedal bych to prostě. Ty vole, zdechni, ty vole. Chcípni, ty vole, prosím. Už konečně. Už jsme top 6, to se zabíjí strašně rychle. Tahle Jackie. Oh shit, nějak záhadně přežila. Oh shit, ta Shelly cípla a teď už jenom ta Jackie. Ona naštěstí zničila ten kanon, čímž mi dost pomohla. A teďka chcípne. Ty vole, trošku jsem se lek, ale jo, chcípla. Takže my jsme teďka splnili tady tento quest. Otevřeme si tady tyto stardrope, 100 coinů a tady 100 XP doubleru, 45 pohárků do plusu, 825 tokenů, nějaké coiny. Ok, a já to teďka chvilku nebudu komentovat a snad se dostanu úspěšně k ranku 10.
Tak to si děláš doslova první hra. A stalo se tohle tak strašně random. Dobře, vezmu teďka Gryfa. Mám z toho trošku teďka strachu přímě, že jsem chcípil prostě i zbít takhle brzo, ale jo, ona má málo hápek, jo, ale prostě i tak sere mě to, protože s tou B jsem se mohl dostat daleko. Ok, tady chcípněte oba, teď se bojím trošku toho Stewa, kdybych chcípil dvě hry po sobě, tak to by mě zas jeblo. Jsme v showdownu s pěti pavre, to by mělo být free. Kde je ten sápek, ty vole? Mě to fakt nebaví. On chcípne ozonu ještě nakonec, ty vole. Ne, tam je. Cípně, dík. Dobrý, no, věřím, že s tím Gryfem to fakt bude o něco lepší. Právě jsem málem chcípl. Ok guys, vypadá to, že s tím Gryfem to snad bude o dost jednodušší. Právě jdu na den 229 a za chvíli mám ten rank 10, tak snad už to teďka neposeru. Ten Gryf dává brutální damage. Jestli to poseru teď, když jsem to začal komentovat, bylo by to docela prdel. Tam je dead. Teďka tady ti dva budou snad taky dead. Oba dva. Bum. Dobře, poslední cápek proti nám a půjdeme na den 230. Jo, je to Frank, který má hodně hápek, ale já mám zase fakt jako brutální damage. On ani jako neudělá nic doslova, on ani nevystřelí. Ok, a teďka jo, ještě nemám rank 10. Dobrý. Tak to ještě půjdu. Já jsem myslel, že bych to dal do dne 230 a pak bych si dal pauzu, což bych jako chtěl zakončit na tom dně 230, ale bál jsem se, že už to touto hrou dám. Takže tady by ještě měly být boti, pokud se nepletu, jo, podle těch pohybů rozhodně. Takže by to bylo fajn neposrat. A nejsem moc daleko od toho, aby se to stalo. Mám 1700 hápek. Cípně. Jelej, cípně. Dobrý. Jackie. Oh, ty vole. Ne. Dobře, máme rank 10 Gryfa, to je moc super, ale nemáme už s ním možnost hrát. O to jsme trošku přišli. To, že máme den 230, je taky jako moc krásné, ale dobře, 137 trofy do plusu, to je cool. Nevím, jestli v trophy roadu to chce vybírat, zatím asi nemusíme. Dobře, tak já se dám teďka pauzu, no. Ale jako furt to nevypadá špatně, furt máme Emsku, Rika, Tyka a Surge. Už 30 dní za náma, kam to dáme. A doslova jako unlockneme Bowa, dřív nebo později. To zvládnem, kámo. Ok, jsem zase tady. Teď už je o dost lepší mapa. Já bych to včera možná hrál víc, ale prostě mně přijde ta mapa úplně příšerná. Tady máme free star drop, tak ten vezmeme epic, ok. 100 pavru, ok, to je fajn. Gryfa už ale teda máme na desítce, takže já bych šel s někým jiným. A dokud je relativně v pohodě mapa, já bych actually vzal Tyka, protože tady je hodně zdí a nechci si Tyka asi nechávat, aby mi zbyl na nějakou mapu na dálku, takže to radši zkusím už teď. Kámo, mně se to přestává líbit. Já nechci chcípnout první hru, kámo. Fakt jako nechci. On se zabije, dobrý. Furtu jsou ještě boti, takže jako chtěl bych se dostat co nejdál. S Tykem asi nemám cíl, jak třeba s tou Emskou dostat se úplně někam šíleně daleko, ale nechci zase chcípnout tak brzo, jak třeba s Mikem, že jo. Máme i nějaký questy, takže to je taky dost fajn. Okay, tady máme Shellinu, ok, tak teďka tohle se mi moc nelíbí. Brosky, hej, v klidu, zas mě nemusíš zabíjet, víš co? Já tady přežívám 100 dní, ten dobrý, je mrtvé. A tady byl kdo? To byl Frank? Jo, byl to Frank. A tam je Power, ok, to možná nebyl dobrý nápad. To nebyl moc dobrý nápad, takže já tady dám tady tuhle blbost. A zkusím utéct pryč, no ty vole. Dobrý, on ho to zabije. Yes, ono to zabilo. Ale lekl jsem se, neříkám nic. Frank nepotřebuje úplně moc toho, aby mě zabil. A proti nám je Bow. Tam hodíme mene. Já jsem doufal, že půjde pro ten power třeba. Jo, šel pro něj teď, no. A on tady jsou někde ty mene. Hlavně ulti nabít. Ano, přesně tak. Teďka ho to hodí tam a on zdechne. On zdechne, zdechl. Teďka tady máme Taru, takže tu bychom asi měli zabít. To by snad ani nemusel být problém, to vypadá. No, radši se tam moc nepře. Ok, dobrý, v pohodě. Tady někdo byl. Jo, Gale a tam je Gus, tam je Daryl, ok, nějak moc lidí tady. Ono to zabije toho Gale'a. To zrovna škoda, že toho Gale'a. No, tak tohle se mi nelíbí, ty vole. Ok, ty vole, tak to jsem myslel třeba, že zdechnu. Jako teď jsem fakt myslel, že jsem mrtvý. Já chci ulte, prosím. Chci ulte, ano, mám ulte. A ono to teď půjde po TB a ta B je jako bez šance, i když má tolik pavrů. Že měla málo hápek jako prase. Já mám 9 pavrů, tohle by zase měl být ven. A nevím, kde je ten týpek zas, protože prostě bot a bude někde ty vole u zóny, možná už je v zóně za chvíli zdechnete, jo. Tamhle, Pemka. Už zdechni, prosím tě, děkuju. Tady máme proti sobě Gina, který už má zase jako půlku hápek v prdele, takže ten si myslím, že asi jako úplně tento fight nezvládne. Ok, abych ještě nebyl překvapen, ty vole. Ne, já ho nemůžu trefit. Dobře, on si zajde pro tam ten power. To je mi nějak tak jedno, já ho hlavně chci zabít. Tak teďka zdechne. Já se mezi tím zajdu pro tady ten power. Tady Colt, myslím. Kdo to tam je? Jo, aha, Colt z 9 power. Tak to je pěkné, no. Dobrý, počkej, on zdechne teď. Jest, to je ven. Dobrý. Ne, aha, tak to jsem trošku uspěchal. Nevadí, ale je mrtvý. Nice. Ty vole, prosím mě nežít. Prosím, chcípně. Je mrtvý. Počkej, já ho ještě zabiju tímto a tady to půjde dál, dobrý, v pohodě. Oh shit, teďka mi dosaz bylo 190 hápek, protože jsem prostě dement. A trošku jsem to prostě tak bral, jako tady tento fight nemůžu prohrát, já jsem byl docela lucky, no. Oh fuck.
Ty vola, strašně moc pavrů měl. Ok, hele, ale you know, dostali jsme se poměrně daleko. Ne, bohužel na rank 10, ale nebylo to úplně tragický. My tu teď budeme mít star dropy, ale on už není ten double event, myslím. Takže jich tu nebude tolik. Jo, budou jenom dva teďka. 102 trofy do plusu, to je fajn. Máme další 3 týry dokonce, tyjo. Coiny tady můžu vzít a kredity taky. Už tady máme 9 star dropů, tyjo. A tady další 2. To bude opening, tyjo, pak. To dáme na konce videa, pokud se teda nestane, že přijde mošeny ty brawlery. Jinak to uděláme dřív samozřejmě. Dobře, máme jeden 237, což není úplně špatné. A z brawlerů, s kterýma jsem ještě nehrál, tak zbývají 2. Rico a Surge. A já vezmu asi Rika, protože si myslím, že od Surge mám také velký očekávání upřímně. Takže vezmu Rika. Doufám, že zničím, jo, to zničím na 3 hity. Dobrý. Já se občas z toho pavru bojím, ať to prostě netrvá moc dlouho ničení těch pavrů. 3 hity jsou samozřejmě v pohodě. On ten Rico upřímně ani nemá úplně nejmíň hápek na tom pavru. Já myslím, že má mí na takovým pavru, že má 4000. To je v pohodě. Tady dáme ulte, nevím, co to bylo za brawlera. Lola to byla, ha. Tady byl Bow, tak já tu dám ulte na něj. Tamhle Max, kterou jsem netrefil ani jednou až teďka. A to už byl její konec. A tady Dynamite, na kterého ani není potřeba ta ultena. Ty win streaky jsou přímě strašně fajn do toho trophy roadu, ale jakoby dává mě to na ty vyšší ranky, jo. Nebo takhle, ono, poseru to s botama tak či tak, jo. Myslím to spíš tak, že se rychleji dostanu k normálním hráčům, což se dneska ještě nestalo, vzhledem k tomu, že nad 10. rankem jsem ještě dneska nehrál. Cípně tak. Oh shit, to jsem se trošku zalek. Já tam ulterače, ona tam je někde Mska, kterou to i trefilo dokonce, ok, tamhle. Ok, ona zdechne, ty vole. Dobře, já se tady schovám, nevím, co dělá ten Stew, jestli jde po mně, jako. Ona se tady i krásně odrazilo do těch čestek, takže dobrý, mám 7 pavru, 8, takže to snad bude win. Nevím, kdo proti nám je. Jo, aha, tady tento cápek. Ty vole, dobrý, lekl jsem se, ok. Máme 20 win streak, to je pěkné. Tady Kolťák hnedka, který teď nemá náboje, protože si to všech, ty vole, no. Měl bych být opatrnější, ok, ale zdechl, dobrý. Ale vyděsil mě cápek, nebudu kecat. Ok, tady, ok, tak to jsem netrefil vůbec, tebe zabiju. Tady pavry přímo pro mě a borec se zabije o zónu, ok. Tak to je pěkné, protože cápek takhle po mně vole hned vyloženě. Je to bull vůbec, jako to, jo, je to bull, ale to je dost OP skin, kámo, co to je. Já myslím, že po tě můžou mít jenom nějaký shit skin, ne? Ale tady tohle vypadá jako dost cool skin. Ne, kámo, borčete, ne. Ty vole, jsem myslel, že máš menší range teda. Ulte na tebe radši. Tamhle takzvaná Bea, nebo Libby, nevím, proč jsem řekl Bea, jsem prostě šašek. Tady MSK a já nemám náboje na ní, ale ono štěstí nemá gadget, že jo, protože boti nemají gadget. Tamhle cápek prostě stojí jen tak u zóny, kámo, kempí tu. Já možná půjdu do menu, protože on tam je ten jeden star drop, tak já se ho otevřu. 50 pavrů, ok. 60 pohárků, to je moc pěkná. Skoro tam máme nějaké kredity, kolik jich tu je. 500, ty vole, to je insane tady to. Já můžu možná víc upgradenout ty brawlery zbývající. Já upgradenu to Rika na power 6, tak Surge dám taky na power 6, ale zbytek si asi zatím nechám. Tady je za pavry prostě jen takhle, tak nějaká pas. Ale jako nikdo tu není, jsou to boti, tak ti na mě asi pas nechystali, ale zajímavé. Ty vole, ne. Fuj, ty vole. No teď jsem fakt myslel, že je konec, ale. Ty vole. Chvál bohu, že mě cápek mesnul. Ok guys, mám den 247, to znamená, že mám 135 trofe na Rekovi a že po této hře dám rank 10. Tato hra každopádně byla zase úplně v chillu, to znamená rank 10 na Rekovi. To je paráda, můžeme do menu, přište nám to dalších 90 pohárků a 80 tokenů. Mě prostě crashlo Brawl Stars, vážně. Tak to se teď bojím jako hrát doslova, jestli mi má crashnout Brawl Stars. Každopádně já actually se klidně dám teďka pauzu, ale teda jsem si jistý, že to ještě dneska určitě budu chtít hrát. Ok, jsem zase tady, už se změnila mapa, je Skull Creek, ok. Nám už zbývá jenom Surge z tady těchto brawlerů, z těch nízko. Takže to je pak jednoduchý, to určitě půjdem se Surgem. Uvažuji, že bych si koupil gadget, že bych ho teď upgradenul a koupil si gadget. Což actually, dej mi jeden důvod, proč bych to neudělal. Ok, možná je to ten, že jsem zapomněl, že Surge ten gadget nemá. Upřímně jsem nevěděl, že ve hře není. To je fajn, tak jsem se upgradil teďka Surge na power 7, ale gadget se asi kupovat nebudu. Protože nevím, jestli tady tento jako chce. A tak jo, když jsem si, anebo co je ten druhý. Počkej, tohle, jo, to je nějaký shield, já možná to actually risknu a zkusím to, i když to skoro neznám. Dobře, selectnu ho a jdeme na den 248. Já jsem fakt zapl Browball, to absolutně nemyslíte vážně. Jak to mám do prdele řešit? Ne, bez prdele, co mám dělat? Nevím, proč jsem tady měl zaplý Browball, nevím, jak se to stalo. Já bez prdele, co udělám? Já se pokusím, aby tento zápas skončil remízou, já to myslím smrtelně vážně. Tady nefunguje nic jako výhra v 3v3, tu se nic takový
takovýho nemá stát, hlavně nedejte go, on dá gol, on dá gol. Co mám dělat pro mene, tam je to. Můžu hrát 3v3 ve 100 dní v Brawl Stars, a když prohraju v 3v3 je konec, když vyhraju, tak je to o den navíc. No já s tím jako nic dělat nemůžu, buď se na to prostě teď vyseru a řeknu si, já mu to nahraju. Jo, nahraju mu to a jdi dát gol, ne. No bomba, já se na to teď buď můžu vysrat a říct, ok, tato challenge se tak trošku nepovedla, končím, anebo jít dál. Stal se brutální fail a já nevím, jak to mám řešit, ale vlastně, když se nad tím podrobně zamyslím, tak to není takový problém, ne. Vin jsme dali, remíza by byla obvykle nejlepší, abych to nemusel hrotit. No já se rozhodně přepnu na ty sola. Ještě mě napadlo, že bych se ten den nepočítal, ale to mi tež přijde prostě jako sračka. Já fakt nevím, kámo. Já jsem se fakt modlil, ať to dopadne remízou, ale tím, že já jsem měl reálný hráče a proti mě byli boti, tak to bylo jako nemožný téměř. Je to fakt problém, kámo. Já fakt jako nevím, já jsem na sebe strašně nasranej. Já jsem posral zas úplně takovou random věc strašně. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, prosím. Protože já se za to stydím, strašně mě to štve. A nevím, jestli mi to jako prominete. Jako já si myslím, že mi to upřímně prominete. Upřímně si myslím, že si to vyčítám víc já, než to budete vyčítat vy mě. Ale tak to prostě je a mě to štve, protože jsem si dost vědom toho, že jsem určitě říkal, že hraju jenom sola těchto videí. Tohle je Brawl Stars a dnes se v něm pokusím přežít 100 dní. Možná vám došlo, že na tomto určitě nebudu hrát 3 měsíce a proto bych vám představil pravidla. To je prostě, kámo, insane, to je neuvěřitelný, že prostě něco takového jsem posral. Kdybych to přežil těch 300 dní a vy byste byli proti, tak jako klidně si ten jeden odeberu a budu přežívat 101. Myslím si upřímně, že vám to fakt bude úplně jedno, ale prostě mě to brutálně sere a já o tom nechci mluvit jako celou dobu, ale prostě jo, fakt mě to štve. Každopádně teďka jsme zapli 250. den, což samozřejmě znamená, že jsme přesně v polovině a nevím teda, jak dobře na tom jsme úplně. Jestli to teda přežijem nebo ne. Jako furt věřím, že jo, za chvíli máme boua. Dobře, tady to radši riskovat nebudu, tento fight. To já se do něj zapletu radši takhle na dálku spí. Oh. OK, já půjdu radši trošku dál. Trošku se vyhýluju, možná půjdu pro tady ty tři pavry. Nebo půjdu pro tu pemku. Oh shit, no, tak to se moc nepovedlo. Rozhodně se to nepovedlo tak, jak jsem si přál. Mám tři pavry. Kamo, teďka jsem mám chcípl kvůli toho, že mi prostě kámoš poslal TikTok, chápeš? Jakože GG, ty vole. Tady ne, tam měla málo hápek, tu zabijem tím pádem. 8 pavrů. Ten medvěd půjde po té roze a on ji actually nezabije. OK, škoda, nevadí. 250. den úspěšně přežit. Vezmem tento power. Tady je pemka. Tak tu bych vzal jakože taky. Holy shit. Ty vole, teď možná, kdybych actually neodskočil, tak mě zabila. Ty vole, správné rozhodnutí, Neptuna, jsem na tebe pyšný. Ještě že tak. Jo, tady je ta pemka. Tak tady bych se rád pomstil, takže já si dám. Počkej, what? Jo, tak toto funguje, už to chápu. Jo, já si myslel, že mám prostě 2 sekundy shield, ale ono to je jenom na příští střelu, co na mě půjde. Jenom na jednu. Nic víc. OK, každopádně tady je Fang se 7 pavry, takže já na něj dám tohle, abych měl jistotu, že ho zabiju. A úspěšně přežil, tak byl i 251. den. Oh shit, to se mi úplně nelíbí. Trošku tady na mě střílele z obou stran. Každopádně já zabiju teď tu Shelly. Vezmu tady ještě tady tento power. Teď půjdu na střed, kde jako je teďka docela dost lidí. Oh shit, zabiju jí takhle. I když to teda byl trošku risk actually, protože po mně mohl jít tady tento sápek, co tu je, nevím, co to je. Myslím, že to byl gas, ne, aha, tak to není gas, to je neta. Ten medvěd mě trošku jakože sere, ale já se ho pokusím ignorovat a doufám, že na to nechcípnu. Jo, proti nám je Eve, která je tamhle konkrétně, takže já tu za ní prostě vlezu a zabiju jí. Každopádně my máme ten quest na Surge a teďka půjdu do menu, 45 pohárku, 572 tokenů, já se chci konoc, tady máme v pásu 10 gemů, aha, tak tam asi k hovnu, ale děkujem. Já jenom teďka nevím, jak se mám dostat jako k tomu bowovi. Jo, tady jsou vlastně jo, ty kredity, OK. Tak já asi jakoby jak dohraju se Surgem, ať už dám nebo nedám ten 10. rank, tak unlocknu toho bowa. Ty vole, co tak nějaký nebezpečný, ty vole, byl cápek. Každopádně ještě jsem uvažoval, že až dohrajem pak i s tím bowem, tak dám ještě jednu hru s Emskou a tím mám na ranku 10, takže už je pak vlastně jedno. Protože to už budu mít všechny dostupný brawlery na ranku 10, takže to už rovnou můžu hrát s tou Emskou. No, ale prostě vím, že Emsku na tom ranku 10 ještě nemáme a chybí 5 trofy, jo, ale nemáme jí tam. 8 pavrů a ještě 2 enemáci proti mně. Oba dva jsou tady. Pojď sem, Rikouši, pojď sem, prosím. Neser mě, nemám na to celý den. Dík. OK, tady Primo fightí s Jessie. Já tu. Chtěl jsem říct, že tu Jessie zachráním, což se sice stalo, ale mám jsem kvůli toho zdech. Ale naštěstí to mělo dobrý konec pro mě. OK, tady Jean. Já si tady dám takhle ulte. Dokonce jsem ho trefil, s čím jsem ani nepočítal, ale jako samozřejmě jsem to chtěl. Tak jsem rád, že se to povedlo. Tak teďka tady vezmeme tady tyto dva pavry. Máme už 7. Oh shit. Já dám radši tohle, zabiju tu nane. Teď půjdu po té pemce, jak to, že tady mají tolik hápek, ty vole všichni. OK, pojď sem, zdechni, boom. OK, tady se fajtí, zabijem tu Max. Tady bow, dám na Taru takhle tu ultenu a ty vole, trošku jsem se lek, ale dobrý. Byl to nakonec úplně
v chillu a už je showdown, to bylo hodně rychlý. Proti nám je Riko, to vypadalo, ano. Pocám je mrtvý, nice. Ok, tady Gale, co má dosáhl 400 HP, tak ho asi za... Jo, tady je Bibina. Ups, to mě asi mohlo napadnout, že tady někdo bude. Já jsem viděl nahoře, že fightil s Brokem a zabil ho, tak jsem myslel, že to má z toho fightu. Ale actually jsem tu Bibinu slyšel, tak nevím, proč mě to nenapadlo. Já tady na ní takhle skočím a zabiju ji. Teďka tady skočím i po té Jessie, kterou zabiju taktéž. A poslední je proti nám prostě Stu, který fakt jako šance nemá. Já si dám teďka gadget, který mi byl úplně k hovnu, protože borec po mně prostě nevystřelil. Vystřelil po mně až teď. A zdechna. No a po této hře máme rank 10. Samozřejmě to nevychází přesně kvůli tomu Broballu. Mě to strašně sere. Ok, tady Poco, který je skoro mrtvý, tak aby ho dobil. Nice. Tady nějaká Penny, kterou bych také rád zabil. Bum. Ok, tu Pemku snad zabiju. Ten mě ještě napadl. Třeba jsem to mohl udělat tak, že s tím Surgem bych si to počítal jako prohru. Ale to jsem jako asi moc dělat nechtělo. Já věřím, že mi to prominete, já tu hru v solech bych určitě vyhrál. Ne, fakt nevím, jak to řešit, ale omlouvám se za to ještě jednou. Naposledy už o tom mluvit nebudu. Každopádně Surge rank 10, takže já půjdu do menu. 75 pohárků do plusu. Den 257 a z Brawlerů máme Rika, Surge a Emsku. A budeme mít Bowa, takže já dám ještě tu Emsku teďka a ti dám taky na ten rank 10 a pak půjdu s Bowem. Neměl by to víc snad žádný problém, okay, abych to nezakřik, ty vole. Abych to nezakřik, dostal jsem mám zdech. První power, mohli jsme mít už dřív, ale úplně se to nepodařilo. Dobrý, teď máme další dva, to už je fajn. Zabil bych toho 8-bita, což se také podaří. Ok, na středu hodně pavru a jako dosa nikdo to nevybral. Tak já si to asi všechno poberu a budu mít 10 pavru, když se to podaří. 11 dokonce můžu mít. Tak jo, víš co, tak když jako jsem jediný, kdo o to má trošku zájem, tak asi to všechno vezmu. Tak tahle hra dosa nejde prohrát. Z tohle prohraju, tak se odhalím, ty vole. A myslím to smrtelně vážně. A líknu vám k tomu ještě moji adresu, abyste na mě mohli jít zaklepat. Uvidíme, jestli tuhle možnost dostanete a bohužel ne. Máte smůlu. Ms rank 10, to je paráda. My teďka můžeme zase do menu. A otevře si ten trophy road a samozřejmě tady ještě může padnout něco ve star dropech, což by bylo úplně úžasný. Každopádně většinou to budou asi právě takový rarky a takovýhle blbosti. A když už by tam byla třeba aspoň epika, tak to bude taky nějaká úplná bl... O, počkej, abych to nezakřik do prdele. A nebo tam hoď skin na brawlera, s kterým můžu hrát a jsem úplně happy. Ale může to být i fucking brawler. Pojďme. Gadget na Emsku, ale s tím asi hrát jako nebudu. Ale je fajn, že poprvé jako padlo něco, co můžu využít. Co to je za gadget, actually? Jo, to je tady tento. No, to ale nevím, jestli chce. Jako může se to hodit, ale já se asi nechám tady ten. No, každopádně děkuji, že se mi hodil Supercell něco, co mi jako actually může k něčemu být. Unlocknem toho Bowa, to je fajn, na koho půjdeme dál. Na metiku nějakou. Jean, Tara a Max. Zatím tam dám Taru asi. Ta se mi tak líbí nejvíc do této challenge. Ale jako actually každý z těch brawlerů má něco. Tak ještě jeden star drop tady a ten už je zase rare. 50 coinů, děkujeme. Ok, zase se asi trošku upgradeneme, tam nejdeme s powerem 1. Dáme ho zase na ten power 5. Asi to vím, že jsem mimochodem dal v době, kdy byl rank 20 fakt hodně. Bow byl můj první rank 20 a dal jsem ho s powerem 5 v hejstu. To jsou pěkné vzpomínky. Věřím, že damage a všechno by takhle mohlo být v pohodě, já si to tak nechám. Ok, tady Rosa, jo, ten damage je v pohodě asi. Asi to nebudu potřebovat teďka v nejbližší době upgradit. Jsem s tím úplně OK, ale jako možná by se trošku hodil. No. Říkám, zatím to nechám, doufám, že kvůli toho nechcípnu, že třeba oponentovi zbyde 15 hápek, ale to se snad jako nestane. Tak, Dynamite dead. Teďka tady můžu vyžerat zase celý střed, protože jsem očividně jediný, kdo o to má trošku zájem. Tak, to se mi podařilo a mám 10 pavru. Jsme poslední 4 a všichni jsme tady u sebe krásně, takže všichni teďka zdechnou a přežiju samozřejmě jenom já. A vesele, tak můžeme jít do dne 260. Okay, tady Bonnie, kterou asi zabijem, protože, ok, teďka se to, teď to bylo fakt špatný, ale furt jako věřím, že zde, ok, já tam radši nepolezu. Já se radši dohýluju. Tak a teďka vezmu tady ty pavre. Tamhle byl ten Edgar. Jo, aha, aha, on zrovna odeš. Oh shit. Dobře, já se tady nám radši mene. Oh shit, no tak to jo. Ty vole, tak já vám tady dám tohle a budu doufat, že jako. Ok, ale ta Ember už po mně vlastně nepůjde, protože ta je mrtva, takže já se nemusím bát chodit po tomto. Dobrý showdown. Proti mně je ten 8-bit. Po sem brouku je mrtvý. Ok, tady Bibina hnedka. Pozor na ní radši, ale asi jako zabiju snad. Hlavně ať se nehýluje toto hlavní, dobrý je mrtva. Ok, guys, ale kámo s tím Bowem to jde strašně lehce. Tak jako každou hru mám fakt jako mega moc pavru. Že prostě každou hru mám 14, 15 nebo teď 12 pavru. A to jakože furt. S ním se to sbírá nějak moc jednoduše. Toho Bowa tam dám určitě, ty vole. Tak jako jestli toho Bowa nedám na ten rank 10, tak mě jebne. U toho si nejsem až tak jistý, abych řekl, že vám líknu moji adresu a face, jo. Ale furt si myslím, že se to povede, jakoby. No tak ty vole. Ok, to jsem fakt myslel, že zdechnu. 300 hápek mi zbylo. A toto bylo před chvílí, co jsem říkal, že to jako snad dám. Ale dobrý, zdechna ona. Ty vole. Holy shit, ty vole. To jsem zase mám zdech, ty vole. V té stejné hře. Cípně prosím tě radši. Dík moc. Teďka tady hodím tohle a on zdech. Ty vole, no chvála bohu. You know, dvě hry a je na ranku 10. Tak to se snad jako povede. Ty vole.
kámo, borec, kdyby vystřel, tak jsem zdech, ale tohle jako zase bylo extrémně close, ale ono to zase vypadá, že to bude další hra, kde prostě budu mít brutálně moc poweru. Prostě já budu mít teďka za chvíli 9. Dobře, já možná zabiju toho primara, či první, nebo tady aspoň hodím mene. Ale prostě minulou hru jsem taky skončil nějak s 13. Bum, den 268 a rank 10, bow. A teďka už máme teda na ranku 10 i jeho 150 trofe do plusu, to je úžasná. Mám skoro 3000 trofe, ale když si to tak vezmu, ono je to takhle actually fakt těžší, než bez těch win streaků, protože normálně s těmi prohry, co dáme, tak když máme dát 100 dní, tak nepřežijeme ani těch 1000 trofe. Když jsme měli 200, taky nedáme 2000, ale my prostě s nejvyšší pravděpodobností dáme 3000 a dáme mnohem víc než 3000. Kvůli prostě win streakům, ono to je fakt actually těžší. Já s tímto počtem trofy už bych to jakoby pravděpodobně měl, ale prostě v Brawl Stars jsou win streaky, takže to jak se nefunguje tady. No a já mám teda 4 brawlery, s kterými můžu hrát. A možná první půjdu s tím Surgem, protože ten mě prostě triggeruje, že jsem ho hrál v tom Brawl Ballu, tak asi ho co nejrychleji zbavím. Ale je pravda, že teď už jsme prostě nad 10. rankem. Jsou tu s náma reální hráči a vlastně kdykoliv můžem zdechnout. Ono těch 30 dní bude sakra hard a můžou za to ty posraný win streaky. Teda takhle, neberte mě špatně, a tu možnost, že to přidali, kdy miluju, strašně se mi líbí ten nápad, i jak to funguje a všechno, ale prostě do této challenge se to úplně nehodilo, víš co? Ok, každopádně ono to vypadá, že tady mi to ještě hodilo boty, což je samozřejmě super. To je úplně úžasné, děkuji Supercell, že se na mě takhle milí, a když už ty win streaky existují, tak mi tady aspoň ještě hodíte boty, dík. Bum, ty vole, to jsem ho dobře jibejtnul, pěkné to bylo. Tak, Lola je dead, já bych rád, aby byl dead i ten Daryl, ale on prostě zdrhne damant. Dobře, tak zabiju aspoň tady tu Shelly, no a ty to Daryla, že jo, počkej, ulte na tebe a chcípně. 50 win streak, to je nádherné. A teďka teda den 270. Ok, tady 8-bit krásně pro mě zničil power, moc si toho vážím, díky moc. Ok, já si dám radši tady tento gadget. Dobře, chcípl, ale tež to jako bylo docela close. Já bych se měl dávat pozor, já jsem zapomněl, na jakým jsem ranku, ani už to možná teda jsou ti reální hráči, ale v tomto fightu jsem to ještě moc nepoznal. Jo, ale je to dost možný. Dost mi to tak připadlo, no možná ne, kámo, nevím. To je jedno, tak či tak bych neměl moc riskovat, protože posrat to jednoduše můžu i z boty. Každopádně já mám teďka tohle a tady by měl být sápek, je tu poko, ok. Dobře, to zatím vypadá stále jako botě. Ale říkám upřímně, mi to jako vůbec nevadí, víš co? Ono v této hře budu mít zase pavru jako kráva, což je super. Mám 14 pavrů teď a zabiju tady tyto dva sápky ještě. Tak pěkně. Ok, tohle jsou zatím stále boti ještě. To vidím podle toho. Hej, možná vlastně ne. Ok, tohle už boti nebudou. Tohle boti nejsou rozhodně. Takže konečně to bude trošku zajímavý, ale já tady hnedka ze začátku mám 4 pavry i s tím bulem, takže mám pěkný začátek. Teď bych tady vzal ten pátý, což se povede, tady se fajtí, takže já bych se tu moc rád přepl. Nice. Vezmu tu další 3 pavry a tohle by měl být jako úplně jednoznačně ven. Ok, takhle nadskočím. Ten Daryl asi půjde po mně. Já dám radši tohle. Další ulte zdechni. Ještě jsme 3, já mám 12 pavrů a to jsou tady reální hráči, co se děje. Ok, tamhle je Jesse, kterou prostě zabiju na jeden hit. Kudák borka, ty vole. Kde je ta Jackie? To jak jsem jí netrefil za tu celou dobu, co jsem tady střílel do toho křoví. To je jedno, každopádně úspěšný win. 12. rank, 52 win streak a den 272. Ok, tady hnedka chcípá Ems. Ta Jackie nepřežila s nejvíce hápky, abych to rád využil, a úplně jsem to posral. To je pěkné, tak abych tady vzal aspoň tyto 3 pavry, dokud mě tady nikdo neobtěžuje. Ok, už tady po mně jde, ty vole, Leona, a to je klon. Ale on je neviditelný teďka, ten cápek. Tak já mám trošku strach. Dobrý, je proti mně a já se trošku obávám, že to nedám. Ok, on je tady, aspoň vím, kde je. To je fajn. A ulte jako snad nemá. Jestli má ulte, tak jsem v prdeli určitě. Ale já jsem dosud tuto hru nikoho netrefil. Já nemám jako zabít, já nemám ulte. Nevím, kde to je pro mě nejvýhodnější, kámo. Kam mám jít? Tohle je asi konečná pro mě, jakoby. Já tohle jakoby nedám. Ok, trefil jsem ho teď dvakrát, kámo. Počkej, já ho ještě vytlačím, vole. Já ho vytlačím a on je teď trošku pod tlakem, ale borec má star paverku. Počkej, já ho zabiju? Ne, mu to došlo asi. Do prdala. To nevadí, hej. Já po něm takhle skočím. No a chcípnu. Možná jsem to neměl dělat, měl jsem tam lepší příležitosti, bohužel. Přišlo to, den 272 je konec se Surgem, ale 58 pohárků do plusu. Já můžu zase vybrat asi ten trophy road, protože prostě proč ne? Tady máme 925 pavrů, jo. Počkej, tak mi dosud dneska ještě stihneme unlocknout tu mytiku, takže asi beru tu Taru. A do superérky tež nebude zbývat moc, to je insane, ty vole. Teďka mi tu můžeš hodit jo, ty kredity. Pojď kredity. Ok, pavry. Jako ono by mi to asi nepomohlo tolik, ale ok. Ale je to náš druhý brawler, kterého jsme dali jako počtu trofe nejvýš. Víš, jsme dali jenom toho prima, což jsme dali dosud 23 vinů po sobě a pak druhý místo, to je insane. S tím Surgem to díky toho win streaku samozřejmě bylo o dost méně her, ale 206 trofe je furt v pohodě. S kým půjdu teď? Asi s tím Rickem, protože od Emsky a Boua mám větší očekávání. Ale tím, kolik mám coinu i pavru, tak já ho upgradenu na
Power 7 a ne se chci kupovat gadgets, je tady to. OK, to je pěkný. Tady to actually dám, protože ten první gadget mi přijde takový, že on nevyužiješ úplně nejčastěji. Pokud to chápu dobře, tak když budu střílet tím příštím atakem, než dám ten gadget, tak mě každá ta jedna kulička bude healovat. Což je hodně dobrý. Co moc dobrý není, je to, že jsem viděl, že tady proti nám je v této hře dvakrát Larry a Lowry, což je naprosto příšerný. A už teďka se mi tato hra jako fakt extrémně nelíbí. Mám z toho strach, OK, protože nevím, jak proti Larry mu chci hrát. S Rickem. OK, tak to jsem hrozně porašoval, jako to jsem vůbec dělat nemusel. To mě trošku sere, že jsem udělal. Každopádně, já dám takhle ulte, úplně jí poseru. Druhá ulte tuhle hru, kterou jsem posral. Druhá ze dvou. Bro, počkej, můžeš mi trošku jenom vysvětlit, proč se jmenuješ tak, jak se jmenuje. OK, to nebudu řešit. Každý má jiné nápady na jména, každopádně ty zdechně. Takže jsem dal i tu ulte, což možná ani nebylo potřeba, ale nelitu to, že jsem to udělal. Ano, tady cápek prostě 11 pavrů. Co s tím mám dělat? Doslova, co mám dělat? Mám dva pavry. Já musím zabít toho třetího týpka, to se mi rozhodně nepovede. A to je ideálně taky on, ne? To je, ne, OK, to je Daryl. No a já chcípnu prostě hned první hru, to je skvělý. Potřebuju nutně těch 41 pohárků, ale nevím, jak je mám nazbírat. Máme už jenom Boa a Emsku, že jo? Takže já na těchto dvou brawlerech nějak musím dát 41 trofe dohromady, abych se unlocknul Taru. No hej, jak jsem říkal, že to bude strašně lehký, tak ono možná to nakonec ani nedáme. Máme den 273, ale já si teďka dám pauzu a nechám těch posledních 27 dní snad teda na zítra. OK guys, takže jsem tady, můžeme odklikat eventy, ale to nás jako vůbec nezajímá. Mám fakt strach, ale máme toho queste na sola. Proč mě teďka došlo, my tady máme ty star dropy ještě. On ještě může něco padnout, když tak. Musíme dát hlavně těch 41 trofe. Zbývá nám teda Bow a Emska, že jo. Dobře, takže já půjdu s tou Emskou. Ještě něco v shopu. Tady tohle zatím, když tak vybírat nebudu, ale on tady myslím i legendary star drop. Jo, on tady je legendary star drop. Což já nebudu otvírat teďka, protože to zase mám do toho jiného videa, ale když bychom tu challenge nedali, tak to otevřu. Ono je možný, že v tomto videu už ani neuvidíte, co to padlo, když tu challenge úspěšně dáme, ale ono to bude docela hard. Dobře, den 274. Možná bych tu Emsku to mohl upgradenout ještě. Já jsem na Wi-Fině. Tak ty vole, teďka to rychle přepnout. Teďka ještě začátek hry, kam teď by se to nemuselo tolik. Dobrý, ještě nic se nestalo. Chvála bohu. Já jsem na to úplně zapomněl. Dobře, ty pavry asi úplně jako nezískám. Spiknem se proti té šelině. Zabila toho Majka. Oh shit. A já zabiju tu šelinu. Nice. Top 5. Máme tři pavry. Tady je Roza, kterou bych mohl dát teoreticky, když se udržím vzdálenost nějakou. Ona bude zdrhat, mě to nevadí. Já bych se o ní klidně nabil třeba ulti, víš co? A nebo já udělám tohle, víš co, a prostě jí zabiju. Žádný problém. Už jsme top 2, tak mám trošku strach, kolik bude mít ten týpek. OK, on nebude mít moc. OK, tak možná bude. Možná bude, ale já na něj můžu střílet takhle přes to. Je to oficiálně v prdeli, protože nám teďka zbývá jenom Bow a jako ona, jaká je doslova šance, že nám z těch star dropů padne brawler. 13 pohárků, jo. 28 pohárků potřebuju. Furt je to win streak. Mně stačí dva viny. Dva viny a mám Taru. Musím upgradenout Bowa, to je jasný. Protože je to doslova poslední brawler, který zbývá. Takže ho dám doslova klidně na ten power 8. Jo, ups, ale já mám míň poweru, než jsem myslel, ty vole. Jestli já jsem to trošku nedojebal teď, ať mi něco zbyde na tu Taru. Super totem, anebo tady to, já možná vezmu tady tuhle gadgetu ještě. Potřebujem dát ty dva viny nutně. Přesto nejede vlak prostě. Ten 275. Musíme nějak přežít ještě 25 dní. Jako nevím, jak to chci udělat. A nechci se na to fakt vymlouvat, ale jsem schopen říct, že jsem si jistý, že bez win streaku bychom tuto challenge dali. Ale bohužel. Prostě přidalo se to do té hry, takže je to prostě v té hře. Zabijem toho Bowa. On má star powerku. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Oh shit, no a jsem v prdeli teď. Dobrý, zabil jsem ho. Chvála bohu. Sam mě tady někdo nedorazí. Tady jsou ty mene. Takže já actually, co kdybych to prostě zakem. Ne, nebudu to zakem. No a já jsem se bál, že z tohle stane přesně. Dobrý, no. Já jsem to vážně na to nešlápnu a on to přesně na to místo hodil. Kam mám jít? Můžu potom 8-bitovi třeba vystřelit takhle. On je skoro. OK, je mrtvý, actually. Počkej, ne, tady ten šašek je vlastně thrower. No a já jsem v prdeli, protože prostě. Dobře, přežil jsem to, OK. Mám 5 pavrů, to není bad, ale prostě já nevím, jestli zvládnu Larryho. Počkej, tam je Gale. Já tam dám ty mene. A já dám actually ten gadget. A udělal to úplný hov. Počkej, Larryho musím zabít. A posraný Lowry. Fakt GG's toto. GG's. No já můžu otevřít ten legendary star drop doslova. Dobře. První otevřu tady tyhle star dropy. Epika. Tam asi nebude brawler. 200 coinů. Co tady? Legendary, ano. Brawler. Jestli padne brawler, tak to je kámo plot twist jako kráva. Prosím, jestli mi padne. Ne, já nebudu nic říkat. Supercell, prosím, modlím se k vám. Modlím se absolutně ke všem bohům, kteří existují. Prosím, hoď mi brawlera. Kohokoliv. Hoď mi kámo dosáh. Groma mi hoď. Úplně nějakou trash. Kohokoliv mi hoď. Já chci jenom dostat novýho brawlera. Nic víc nechce. Nic víc. Brawlera. Prosím. Ano. Ano. Ano.
Ty vole! Ty vole, jo! Padla fucking Macy! To se dě... Jo! Kámo, hej! Nevíte, jak posraně velkou radost tohoto mám? Fakt jako nechápe! Jo! Ty vole! Dámy a pánové, tady tento star drop na fucking třetím týru savenul celý tohle video. Ale úplně kámo, potřebujeme 25 dní. A 25 dní je furt strašně moc s winstreakama. Jak když je dám oba na desítku, tak myslím, že mám den 295 a ještě nějak musím přežít 5 dní. No ale jako nejsem úplně šťastný s těmi pavry. Fakt s něma spokojený nejsem, já to nechám takhle zatím na pavru 4, ať můžu upgradenout i tu Taru, která to možná bude i potřebovat víc ten upgrade, protože Tara není podle mě úplně silná na malém pavru. Dobře, hlavně to neposrat teď, jestli to poseru teď, kámo, je to úplně GG, jo. Ten 276, musíme dát Taru i Macy na rank 10, přesto nejede vlak prostě, jestli chci přemýšlet o tom, jestli to dám vůbec. Ok, 1600 není špatný, to je actually v pohodě, ale já s tou brawlerkou ještě moc neumím, já jsem s ní dosáhl nedávno hrál na Tryharder Neptun účtě poprvé, takže nejsem zvyklý na tu brawlerku. Tyva, kdybych cípil teď první hru, tak je konec, vole, to už ani nemusím hrát s tou Tarou, jakoby. Jo, to je tady taha super abilitka. Ona je škoda, že nemá splash. Jako uznávám, že by asi byla hodně OP, ale víš co, teďka by se mi to hodilo. Ne, dobrý, já poberu hodně pavru. Hej, fakt jsem strašně rád, že mi padla ta Macy. Mohlo to být i něco lepšího. Jako, hej, kámo, řeknu to takhle, když by mi padla Piper, tak by to bylo sice moc pěkný, ale kámo, jak jsem mluvil o tom Gromovi ironicky, tak ten Grom by byl možná lepší než Piper, protože prostě mapa. Prostě tady bych neudělal vůbec nic s Piper, ale vůbec nic. Počkám ještě ulti zas a zdech na dobrý. Za to kámo třeba Bibina. Bibina je prostě brawler, s kterým si myslím, že bych se dostal fakt daleko. Ale já jsem slyšel, že ona měla nějaký nerf a to, že jsem jí si upgradeil hnedka na max na tryharder na tu účtě, takže to byla chyba strašná. Slyšel jsem, že je strašně shit, ale upřímně si prostě myslím, že na ten rank 13 bych jí třeba dal klidně. Ok, to jsem to trošku dojebal, ale naštěstí je to furt bot. Uvažuji, že bych použil ulti na ničení pavru, ale nevím, jestli mi to chce dělat. Tady je pavru jako strašně moc. Uvažoval jsem, že bych skočil pro ty tři, ale tam už je ten gas, takže to dělat nebudu. Ale mohl bych jít zabít toho gase, že jo, prostě. Oni tu jsou teď dva na jednou. Počkej, oni oba zdechnou. Zdechne Daryl a zdechne i gas, nice. A proti nám je poslední týpek a neměl by nás asi zabít, i když je to pokos 8 pavry, tak měli bychom to rozhodně vyhrát, protože je to taky zároveň stále bod. Chcípně lásko. Já vlastně můžu unlocknout tu Taru, že jo, to mě nedošlo. Každopádně ještě máme guys. Legenda, prosím, škoda. Ale z mytiku furt může padnout i mytika. Jestli mi teď hodíš brawlera, nebudu říkat něco o odhalení, kámo, ale jestli mi hodíš brawlera, tak prostě budu rád a budu tě milovat. Jakože, jestli mi teď padne mytika, ne mytika, jestli mi padne brawler, tak máme brutální šanci to dát. Jakože jdeme na to prostě. Gadgeta na Bowa, která je mi úplně k hovnu, protože s Bowem už nehrajem, ale nevadí, hele. Dobře, 596 tokenů, co tady máme, star drop zrovna, ok. Dobře, vezmeme ty kredity, unlocknem tu Taru a teďka půjdu rozhodně pro Karla, protože 8-bita a Gase nesnáším oba dva. Jaká je šance, že se nám podaří získat Karla ještě? Malá. Ale furt to není bez šance, furt je tu ten legendary star drop, který při nejhorším můžeme využít a furt máme tady ty star dropy. Dobře, vezmu tu Taru, upgradenu jí na ten power 4 a teďka, jo, zbývá 80. To má nějakých 1800 damage, to je hodně shit. To je hodně shit, já dám tu Taru na power 5. Kamo, z té Tary mám fakt strach, že bude slabá. Dobře, ale my pokračujeme asi s tou Macy, ten 278. Kamo, miluju ten plot twist, že nám fakt Supercell něco hodil, když jsme to potřebovali. Klidu, bro. Jo, jakože hej, nepotřebuju tady zase zdechnout, takže já ti ten power klidně nechám, ale byl bych rád, kdyby si za to třeba chcít, ano, díky. To jsem rád, že jsme se takhle dokázali domluvit. To byla podle mě férová dohoda. Tady je Edgar a to se mi jako moc nelíbí. Já se klidně. Aha, dobře, radši ulti, ty vole. Tady na středu, jo, je ten 8-bit. Tak, ulti a zabijte se. Uberte se navzájem nějak a zdechni, nice. Já půjdu klidně zase do menu, třevene a máme star drop. Okay, tady je Kaja. Já jsem chtěl říct, že počkám, až se vypotřebuje náboje, ale Kaja má vlastně jenom jeden náboj. Ok, počkej, pozor na něj, na kluka. Pojď sem, prosím, střílej, ano, nehýluj se, to je správné. Ty vole, ok, dostal jsem trošku infarkt, vole. Nesmím to takhle rašovat, když mi jde doslova o všechno teď. Jak když teďka chcípnu, tak je doslova konec. Nebo není, jo. Jako furt máme tu Taru, ale nevěřím tomu, že když Macy nedáme na rank 10, že máme šanci to dát upřímně. Já se nemyslím, že Supercell bude až tak laskavý a z toho legendary star dropu nám hodí brawlera upřímně. Ale když se to stane, jakože doufám, že se to stane už jenom z důvodu, aby byla nějaká šance přežít 400 dní. Já jsem myslel, že bych tě 400 dní natočil dřív a ne až za půl roku třeba. Jako je to teďka rozdíl od 200 dní, ale prostě jak když bych to natočil moc brzo, tak já tady nebudu mít žádný brawlery. Já potřebuji přes ty star
airdrope a tak dostat nový brawlere. 60 ven streak máme, to je hustý. Prostě potřebuju ten nový brawlere, to říkám, to je i důvod, proč prostě chci, ať z toho legendary starropu něco padne. Protože když nic nepadne, možná to ani nepřežijem tady tohle a hlavně potřebujeme jako nějakýho brawlera do příštího dílu. Trošku mě vyděsila i ta Jessie. Mě štvou ty ven streaky teďka. Já fakt miluju tu věc, že je ve hře, ale my už bychom to asi mě, nebo s tímto počtem trofe bychom to měli 100% nějakoby. To jsme fakt mohli mít šance přežít až 400 dní. Jestli dám 400 dní, tak to bude insane. Ale nevěřím tomu upřímně, ale říkám, u 300 jsem taky nepřežil. A upřímně jsem jako rozhodně nečekal, že se dostanu do nějakého dne 278, nebo jaký máme teď, upřímně nevím. Nevím, to je jedno. Já si to počítám přes win streak, mám 60 win streak, plus 19. Počkej, mě až právě teďka došlo, že ta pema tolik pavru, jo, ale oh shit, no, dobrý, zdechla. Počkej, teďka plus 61, jo, teď máme den 280 a já nevím, jestli teďka nemáme ten star drop, nemáme, až po této hře, OK. Jakože jestli v tom star dropě teďka něco padne, tak je to asi zachráněný. To jako actual asi jo, tyhle ten Kaja mě sere, fakt mě sere. Ne, já prostě musím auto aim, debil, chcípně, dík. OK guys, takže mám den 285, po této hře mám Macy na ranku 10 a půjdu hrát teďka starou, ještě si otevřu ten star drop, co tam je, ten jsem ještě neotevřel, kdy ho mě otevří, tak by vám to asi řekl. Uvidíme, co v něm bude, nevím, jestli něco padne, jestli jo, tak to bude fakt jako halus, ale záleží hlavně, kam se dostaneme s tou tarou. Jestli dáme ten rank 10, bude to zajímavý, jestli nedáme rank 10, tak je asi konec, jakože no. Dobrý, showdown, proti nám je tady, kdo to je, Dog, dáme tady ultenu a zabijem ho, OK. Tak, 10. rank, 66 win streak, jdeme do menu, jdeme star drop, rarka tam je, no, jako tak tady asi úplně brawler nebude, 100 XP doubleru, 75 pohárku do plusu, 80 tokenů, to je krásné, ale nic toho nám nějak extra nepomohlo, 1000 coinů tady můžu vybrat klidně, ale power by se asi actually hodili víc, coinů mám docela dost, co já vím, tak ten star drop klidně můžem otevřít, hele, ne, super rarka, 100 coinů, no, říkám, power by byly lepší, ale nevadí, jdem teda s tou tarou, den 286, na kolik hitu zničím bednu, já to fakt chci vidět, ale prostě kámo, dobrý, 2000, tak to je na 3, ok, tak to je dobrý, to je dobrý, já jsem myslel, že to je horší, tak to by mohlo nějak jít, takže tady hnedka vezmu 2, tady vezmu další 2, půjdu tady, protože tady už něco vyžral Brock, ok, tady první hra bude úplně v chillu, jako kdyby jsme skončili takhle brzo, tak by to byla taky docela halus, ale to se nestane, nesmí se to stát, jsme v showdownu, proti nám je Primo, je tamhle, má 4 pavry, ok, to je v klidu úplně, dáme tam na tebe ulte, měj se krásně Brouku, tady Kolťas, tak po něm asi jako, asi ho zkusíme zabít, že jo, což se povede, tady Groma zabijem taky, dobrý, s tou tarou to snad taky bude v pohodě, věřím, že jo, jest to po seru budu smutný, oh shit, no ty vole, teď jsem o tom mluvil, vole, dobrý, tento 8-bit je náš poslední oponent, tak věřím, že to neposerem, tak ultenu na tebe, měj se krásně, ok guys, já jsem teďka v 290. dni, tara už se blíží k ranku 10, nevím, no, jsem fakt zvědavý, jest to dáme, bude to velmi těžké, ale snad se to povede, tady ten 8-bit, vole, možná jsem měl dát radši ulte, ale dobrý, nakonec jsem ho zabil i tak, vypadá to, že zase budeme mít 10 poweru, i víc, kámo, to se můžeme mít 14 poweru, to mívám též teďka každou hru, strašně moc poweru, stejně jak s tím Bowem, no je to možná spíš tím, že jsou proti mě boti a ne podle toho, co to je za brawlera, ale je to prostě free teďka, ok. Tak, Poco dead a proti nám je Nita tady, tato snad jako asi nepřežije. Přitáhl jsem si ji jenom takhle jako dementně, no. Jakože vůbec mi to nepomohlo. Zdechni už, prosím tě. Děkuju. Tady máme Bowa, teda Bula, pardon. Chcípne, okolo mě tady je moc lidí teď. Vůbec se mi to nelíbí. Ale dobré, nakonec vypadá to, že úplně v chillu. Ten tech je skoro dead, ano, už je dead. Ok, s tím málem taky, ale hlavně jsem byl málem mrtvej, a tak jsem rád, že jenom málem. Chcípně, prosím tě už. Už mě sereš. Nechcípne prostě. Až teď. Dobrý, ať Primo zdechne taky. Jo, oni se tam nějak zabijou, snad ne, možná taky ne, ok. Dobře, už chcípl, tady je Otis, který zdechne taky. A ten sápek poslední byl někde tam. Jo, je to tady, pam, ok, boom. Den 292, oh shit. Zabil jsem teďka Rozu, ale nelíbí se mi úplně tohle. I když počkej, to by měl zdechnout, dobrý, zdechne. Ty vole, no. Bylo to těsnější, ale zdech. Tady Barley, tak to zabijem. Tady nevím ani kdo byl, jo, Karl, ok. Tak ty zdechni laskavě. Tak, tady další dva pavre, tady další. Tady další jeden power, víš, co si vezmu. Proti nám zase Pam, tak pod sem a chcípni. Oh shit, ty vole, no tak tady radši se spíš dohýluju. Nepotřebuju zdechnout. Počkej, jsem se tady vyvražel navzájem. Aha, ok. Tak to si po vás ty powery seberu. To od vás bylo pěkné. Dobré, mám 11 powerů, co jsem tady teď nabral. Tady zabijeme Nitu a proti nám, myslím, Edgar jsem viděl. Ne, Bull, ok. Tak jo, pod sem, chcípni, naschledanou. Ok, rank 10 už teďka mám. Teď už jde jenom o to, ať to neposeru, jako nechcípnu. A s tou tarou ještě můžu hrát, což se věřím jako povede a zvládnu to. Aha, netrefil jsem ulte teď, nevadí. Ale už jsme v showdownu. Proti nám je tady ta Pemka, která má ale docela dost poweru, ale i tak to nebyl žádný problém. Rank 10 Tara, 76 win streak, můžeme jít do menu. 150
trofe do plusu. Tolik trofe bychom nedali ani za hovno v normálních 300 dní bez winstreaku. Já vám říkám, my jsme to měli prostě jinak. Dobře, ale já půjdu upřímně asi spíš s Macy teďka. Protože s tou Tarou si upřímně možná věřím víc, i když actually nevím. Ale dobré, když už jsem to řekl, tak půjdu s tou Macy a musíme přežít ještě 5 dní. Ne, do prdele, tady ti dementi tu jsou zas. Larry a Lowry, kámo, to je GG, ty vole, už to vzdávám teď, jakoby. Jenom vím, že tady jsou v té hře, ty vole, dva. Musí nějak záhadně zdechnout, počkej, nebo jít po ní hnedka ze sta... Ok, no, tak to jsem asi v prdeli, vole. Kámo, já nechci, to je fakt insane tady toto. Já to nesnáším, toho broule, počkej. Boom, ulti dám, yes. Mě úplně jedno, že jsem to mohl dát i bez ulti, jde mi o to, že zdechl. A je tady ještě ten druhý, s kterým to teda taky bude sranda, no, ale je down aspoň jeden. Oh shit. No. Ty vole, neměl range. Já tam nejdu ani. Počkej, je zdechl. A tam je Gre. Ok, on neměl range, chvála bohu, já myslím, že má. Má 6 parů, hej, to se dá vyhrát. Cípne. Chcí. Nechcípne. A to bylo close jako kráva. Ok, takže nám zbyla Tara. Den 297. A musí se nám nějak povést zapnout ještě další 3 hry pak. Ok, tady máme krásné místečko teďka, ale tady půjde proto hrozně moc lidí okolo. To se mi moc nelíbí, až se mi proto jakoby nechce, ty vole. Ale já to mám rychle zničený. Dobře, mám 2 pavre a mám 3. Paráda. Zajdu pro tady ty 2 a budu mít 5. A to už je fajn. To už je fajn a já můžu jít na to vyžrat celý střed. Tak další 2, to už je paráda. Půjdu tu potom Leonovi. Ok, a já to možná posral. Posral. Dobrý, mám 10 pavrů. 7 hráčů zbývá, to je skvělý. Naprosto parádní začátek, lepší jsem si nemohl přát. Ok, už jsme to v 4, tady je Piper, která vypotřebovala svou ulti, ok. Já to tu možná zničím, anebo budu si muset pamatovat, že to tam je, ale nebudu to schválně odpalovat, aby se o to mohl někdo jiný zabít. Ta Piperka má star paverku, ok. Ten Bow je tady, ok, zdechl. Top 3, já bych tam nahnal tu Piper nějak, i když Piper asi nepůjde na střed, není blbá, ne? Kde ten další cápek? Já jako klidně můžu zůstat na středu. Tamhle je, dole. Tady je, víš co, prostě zdechni, kámo, nevím, co děláš. Mám 15 power cubů a ten poslední cápek je tamhle Stew, který zdechne, ano. Den 298. Musím přežít ještě tuhle a další hru. V dni 200 už teoreticky můžu jich cípnout, ale jako nedělal bych to. Teď už nemáme tak dobrý spawn jako minulou hru. Ale hej, furt se to může změnit, ale ten 8-bit mě jako sere. Ten 8-bit mě fakt sere, že tu je. Je skoro mrtvej, ale já jako taky, no. Ty vole, ten Dynamite. Oh shit. Dám tam ulte a on zdechne na to skoro teda. To prdele. 300 hápek, no já nesmím riskovat, kámo, mám jeden power, ale nesmím se za ním hnát, furt je šance vyhrát to i bez poweru. Ty chcípně, 300 hápek mu zbyde prostě. Ok, Dynamite je mrtvej, ale já mám prostě jeden power, já jsem úplně jako finished, kámo, já jsem úplně v řitě. Já nevím, jak to mám jako přežít úplně. Ten Kaja o mě ví, on samozřejmě bude dělat přesně tohle, ale já ho zabiju takhle na blí. Ok, já dám radši ulti, ty vole, protože jsem ho jednou blbě trefil. Tak jako jestli teď zdechnu, tak je konec, že jo, protože musíme doufat, že padne něco z těch star dropů. On to asi jako vezme, ten Daryl. Musíme se proti němu spiknout. Ale proti nám ještě Larry a Lowry, kámo. Tohle jako kámo si dám, tak to bude insane. Tady je, ubrali jsme mu hodně. Musí si toho všimnout ten Larry, že má tak málo hápek. Už nemá, no. Musela je sama nabíjí ulty prostě. Jdi po něm, kámo, měj rozum. Ano, přesně, přesně. A Lowry půjde po něm a zdechne. Počkej, já jsem cripple. Já jsem cripple. Dobrý, hej, já to ještě vyhraju. Já to nakonec vyhraju, ty vole. Počkej, musím ho nějak zmást, ať neví kam. Ok, tak tohle je shit. Tohle je dost na hovno. Zdechl, yes. Insane hra tady tohle. Rank 12. Půjdu klidně do menu. 30 trofé, ještě tady je další star drop, který teď otvírat nebudu, protože ten de facto o všechno a pak to bude drama. Den 299 a tohle je poslední den, který musíme povinně přežít. Jestli tady tuhle hru vyhrajeme, tak jsme to dali, protože když cípneme v den 300, tak sice nám nezbyde žádný brawler, ale dali jsme to v tomto videu. Vezmu tady ty dva pavry a ono už to má víc, ty vole, já to nevezmu, já vezmu jen jeden prostě. No a jsem mrtvej. Já jsem fakt zdechl, chápeš to? To je bomba. Den 199 a je konec. Jestli teďka nic nepadne, jakože je to mega malá šance, tak je to v řitě. Ono jako samozřejmě by to šlo udělat tak, že ten den 300 přežijem až v příštím díle. Ale mně šlo prostě o to, ano, my můžeme ty brawlery unlocknout později, to není problém. Ale v tom videu daným chci přežít ten potřebný počet dní. Jako když byste hodně chtěli, tak to můžu dát i s tím jedním dnem, ale už jen z důvodu, že jsem i zapl ten Brawl v tomto videu, tak si myslím, že bude fér, když to skončí. Jdeme na opening a otevřeme asi i ten legendary star drop, pokud do té doby něco nepadne. Tady nic, tady rérka. 50 coinů. A teďka 8 dalších star dropů. Je tu šance. A tím, že ještě před chvílí padla Macy, tak je malá. Super rare, tady fakt nic není. 50 pavrů. Co tady? Rérka. 25 pavrů. Jako teoreticky ještě můžou padnout kredity, ale to jich musí padnout teda strašně moc. To asi jako ani nejde. Epic? Epic? Epic to zůstane, ach jo. Pojď, 100 pavrů. Co tady? Rérka. 50 coinů. Jsme v půlce tohoto menšího openingu. Co tady? Zase rérka. 25 pavrů. Mythic Legendary! Jdem na to! Nic!
Co to je skin? To je skin! To je fucking skin na netu, ne! Ty vole, já jsem dostal takovej bait. Jako skin na netu je úplně k hovnu. 50 coinů. A tady... Mythic! Mythic! Co to je? To je další skin na netu! Dělejte si ze mě prde. My jsme měli v 3 star dropech dvě fakt dobrý rarity a padnou dva skeny na netu. Děláš si ze mě prdel. Dobře, takže poslední tady tento legendary star drop rozhodne o tom, jestli přežijeme 300 dní v Brawl Stars nebo ne. Jak už jsem říkal, když hodně poprosíte, bude mít tohle video úspěch, tak ten jeden den obětuju a přežijem to příště. Ale stejně nejlepší by bylo, kdyby teďka padl brawler. To se nestane. Je tady Hypercharge na Jackie. Děkujeme. Oficiálně jsme přežili 299 dní v Brawl Stars. To je insane. Jedna hra chyběla. Jedna fucking hra. Kdybych nechcípl tehdy, třeba s tou posranou Penny na druhým ranku. Nebo s Barlim. S kýmkoliv. Koukejte, kolik je tu brawlerů, s kterýma jsem fakt cípl nízko. Neuvěřitelný. Byla to krásná jízda. Ale 300 dní jsme brutálně těsně nepřežili. Dámy a pánové, mega moc děkuji za dokoukání tohoto videa. Napište do komentářů, jestli chcete 400 dní v Brawl Stars. Dejte like, protože video se vám očividně líbilo. Uděláte mi tím velkou radost. A dejte odběr. Kanál se zvedá a když dáte odběr, moc mi tím pomůžete. Uděláte mi tím velkou radost. A podobný videjka jsou zase v plánu. Wait a minute. Dámy a pánové, nedošla mi jedna docela důležitá věc, a to je ta, že si můžu koupit Karla a těch 300 dní úplně jednoduše přežil. Přežili jsme 300 dní v Brawl Stars. Zvládli jsme to, neuvěřitelné. Vezmu Edgara určitě jako příštího brawlera. Příští video bude, dámy a pánové. Já jsem tak trochu debil, nevadí, to se stává. Můžeme si upgradenout teďka Karla, ono je to jedno, jako dosáhli jsme na prvním ranku, právě jsme přežili 300 dní, a jako jestli teďka chcípnu, tak to bude jako strašná prdel, jo, ale toho bychom měli dát. Dobře, já už se s váma reálně můžu loučit, protože prostě tohle prostě, jestli nepřežiju, tak to bude strašná prdel. Přemýšlím nad hashtagem, který napsat, protože samozřejmě tím pomůžete algoritmu, dostanete tohle video dál a to je prostě super. Tady máme 3 pavry, který rozhodně vezmu, nemám jediný důvod je tady nechávat. Napište do komentářů hashtag Karl zachránce, pokud se tohle video dokoukal až do této části. Dám vám na ten komentář srdíčko, čtu si všechny komentáře mimochodem. Napište cokoliv, napište tam třeba váš životopis, já si to přečtu. I když napíšete svůj životopis, tak vlastně pomůžete algoritmu, takže nemám jediný jako problém s tím, abyste tam svůj životopis nemohli napsat. Jsme v showdownu s 13 pavre, tohle je win. Já jsem rád, že mi to došlo, protože já bych tohle ukončil s tím, že jsem si mohl koupit Karla. Kde ten poslední brawler? Já už bych to jako mohl ukončit, ale vy musíte mít asi trochu důkaz, že jsem to jako fakt dokázal vyhrát tuhle hru. Tamhle je. Je to Chuck. Prosím tě, já tě jenom zabiju a ukončím tohle video. Chcípně, mějte se krásně, dámy a pánové. Uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.